Vychutnejte si ten okamžik, když se váš pes rozhodne vyřádit. Protože konečně dostal prostor, aby se uvolnil a jednoduše si to užil. A vy? Vy si to můžete užít také. Jelikož máte ve svém voze přepravní box Dog Styler. Nejen, že chrání auto před znečištěním a zápachem, ale chrání především vašeho psa. Takže myslíte na obojí, jak na vašeho pejska, tak i auto. Pohodová jízda pro oba vaše miláčky se psími pelíšky Dog Styler. Mimochodem nabízíme řešení nejen pro kombíky, ale opravdu pro každé auto. Dog Styler. Z lásky k psům.